David Podhrázký, hlavní trenér Chodova, který díky lidskému a pracovitému přístupu dokázal získat respekt českého florbalu. Zároveň však zůstal věčným teenagerem, který neskazí žádnou legraci. Spoluhráči na něj nedají dopustit, soupeři ho nenávidí. Vášeň, se kterou se bije za svůj tým, mu pomáhá i v práci s mládeží. Díky ní se mu podařilo s partou kamarádů vybudovat největší florbalový kemp v Česku. Vnímám to jako něco, co má pomoct celému českému florbalu a řeknu mládežnickému florbalu posunout se někam zase o kousek dál. A myslím si, že ty výsledky, které jsou za náma a ty ohlasy, že nám dávají za pravdu, že to děláme správně a že je to dobrá cesta, která může přinést hodně dobrýho. Myslím si, že máme skvělou partu lidí, kteří se to daří a může podařit, aby i nadále ten kemp se zlepšoval. A to, že se nám povedlo vybudovat něco, co možná přesahuje i hranice florbalu a vědí o tom i v jiných sportech, je určitě skvělý. A u těch dětí to tak prostě musí být, že ten kemp je nejen florbalový, ale vše sportovní a zábavný, protože jinak bych nám nejezdil. Ten největší poklad, který asi na tom kempu máme, jsou ty lidi a to je jejich know-how. Že tam máme skvělý trenéry, mládežnický i dospělých. Podlo se nám to propojit s lidmi, kteří třeba s tím neměli tolik zkušeností, ale našli si k tomu cestu. A třešničku na dortu jsou samozřejmě ty hvězdy, ať už čeští reprezentanti, anebo v loňském roce Švédi Martinus Holm a Alexander Andersson. Myslím si, že v tom je ten největší poklad, který jakoby je nepřenosný.